Filé de filé, ucetní uzavérka. No tak to, to bystři, protože to je blbý, to to rovnou radši vytrhni ze zdi, jo. Nebo pro sichr to ještě polej takhle kafe nebo kokolou, jo. Já nevím, na co jedeš v práci. Hele, ona stačí i obyčejná voda. Protože od teďka teď, to už totiž není tvůj problém tohle. To je problém těch mladých uhrovitých chlapců z IT. Hele, a když oni chytnou podezření, jo, že to děláš schválně, jo, tak je přežereš. Úplně jednoduše, jo, hele. Kynutý buchty, jo. Nebo bábovka. Umím mramorovou, výborná, jo. A nebo teda, co zabírá, je tažený štrůdl, jo. Te, dvě kapičky města, jo. Hodně jablíček, jo, málo těstička. Takhle se jim dělají boule úplně, jo.